A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho olympijského vítěze Martina Fuchsu. Martin Fuchsa, on je šampion šampionů, vyhrál teda. Já jsem věděl, proč nemám večeřet. No, chcete na to lžíci? No, tady máme, podívejte, máme takovou malou vidličku, ale můžete si během rozhovoru dloubat, když budete mít chuť. Děkuju, děkuju. No. Já už mám po sezóně, takže si můžu dovolit. No, ale počkejte, já bych to měl upřesnit, vy jste teďko čerstvý olympijský vítěz. Ale vy jste trojnásobný mistr světa? Trojnásobný. Trojnásobný a mistr Evropy 12násobný? 12násobný, no. A nenudí vás to už? No vůbec ne, já jsem vlastně všechno tady to získal předtím, než jsem získal tady ten titul. Vlastně jsem vám přinesl i ukázat medaily. Určitě jste viděl nějakou zlatou olympijskou, ale z Paříže možná ne. Takhle, oni mě to většinou dávají. Tak to já asi nedám, ale aspoň ukážu, co? No, tak dobře, jo. No, ale a vy, no. Jste jako první takovej, no. Já to totiž sbírám. No, jako já taky, ale je to moje první, no, tak já bych si rád nechal. Já vím, já nemám žádnou, tak jako, kdybyste byl trošku kolegiální, dámy a pánové. Prosím vás, a tady je takový odznáček. No, vlastně tady takhle anglicky píšou, že abych nemusel furt jako nosit tu medaily na krku, že jo, takže bych si měl připnout ten odznáček a ten vlastně bude se mnou furt, no, ale... No, proč by byl s váma, proč by nemohl být se mnou? Můžeme se na to asi domluvit. Mě bude stačit možná ta medaile. Já bych mu říkal fuksáček. Jako vlastně asi možná, proč ne, klidně. Jo. Ale to je krásně, tak to je opravdu obdivný. Mimo jiné, já jsem ten váš závod viděl, já taky všechno neviděl, ale ten váš závod jsem viděl. Jednak to bylo úchvatný a jednak byl výborně komentovaný tím komentátorem. Teda, oni ty komentátoři České televize se mě zdají opravdu výborní všichni. Ale tenhle ten byl výborný ještě v tom, to jste to asi neslyšel, vy jste měli jiný starosti, když jste jel. Já jsem si to pouštěl potom a souhlasím jsem s váma, no, jako, že bylo to příjemné. A jak ho zval Máťo. Jo, tak mě vlastně říkají v tom rodinném kruhu takhle prostě zdrobnělině a nějak se to pochytilo. Bylo to krásný a on byl úplně plný emocí. Já teda taky, mě už se vůbec nemohl slyšet. Ale bylo to obdivuhodný. Na druhou stranu, to je na 1000 metrů, že jo? Přesně a vy jste kdysi předtím jezdil 500 nebo co? Jo, tak ono vlastně ještě za éry třeba Martina Doktora nebo mýho taťky, který byl na olympiádě v Atlantě, tak se jezdil právě kilometr a 500 metrů, ale nějak po roce 2008 se to začalo skrouhávat a nám už olympijský byl jenom kilometr, vlastně kde pádlu já sám a plus jsme ještě jeli vlastně s bráchou, který je tady v hledišti. Dobrý den, vy tady máte víc členů rodiny, že? No jasně, oni se přijeli na mě podívat, co jsou moc. Naše úcta. A takže jsme jeli ještě společně vlastně tu 500, no ale ve dvojici. Počkejte, a stejně tam, pro mě je to trošku záhadný ten sport celý. Za prvé, káno je sama o sobě. Převád. Potom. Teď už chápu, co je pro vás motor při tom závodu, hele, jo. Že chcete tu medaili, no. Ale já jsem párkrát jel na kánoji, jo. Já jsem slyšel na paddleboardu, že jste taky jel. Na paddleboardu jsem taky jel. No, tam jsem ale si způsobil invaliditu, achilovou šlachu, protože já jsem měl problémy udržet rovnováhu a Ivanku to tak těšilo, že jsem jí chtěl co nejdýl pobavit, až jsem se oddělal. Ale to je můj životní příběh vlastně v kostce. No, ale ne, tak ano, pro mě byl vždycky problém vlastně udržet to rovně, protože jsem vždycky udělal tadyhle tím pádlem a pak jsem musel z druhé strany, ale byla to taková divná cesta, dost mě to zdržovalo, že to nešlo rovně. Jo. A tady jsem koukal, vy to děláte na jednu stranu a jede vám to rovně a do toho vy máte ale jinou kánoji, to je nějaká vachrlatá kánoji. Je vachrlatá, moc mě mrzí, že ji tady nemůžu mít sebou, že mohl byste si to zkusit, někdy možná do Nymburka dorazíte. Ale přesně, já padlu jenom na jednu stranu a vlastně, že jsem přinesl to pádlo, je to pádlo, ne veslo, taky důležitý říct. A my ho vlastně takhle, když pádlu, tak na každém záběru
ho takhle lehce povotočíme a tím pádem tu loď jako řídíme, no. Je to, že na konci se tak jako zavrtíte. Jo, že se říká, že se dá jako kontr, možná znáte to přirovnání. Kontr tady, znám dobře, no. To slovo. Kontr znám dobře. Jo, jo, tak tohle vlastně děláte a tím to jako jede. Tím to srovnáte. No dobře, ale ona je hrozně taková... Vratka. Vratka, že jo. A to je proč, aby to rychle jelo? Asi aby byla rychlejší, ona je hodně úzká. Počkejte, my máme tady nějaký video z toho vašeho tréninku. Jo. Jednak tady máme to video, jak to učíte ve molu, že jo. Do tohohle. Tohle je ono, to jak to učíte. Jo, to je vlastně ještě trošku širší, protože jsem nevěděl, jak na tom jako Karlo bude. A takže je trošku širší, než mám já. A ty vlastně tím pádem, jo, hele, to je jako by tvůj opěrný bod, takže nejlepší prostě takhle jako tu vodu, my říkáme hladit, víš, a ty se vlastně o to držíš. Tady ho to učíte teďko. Jo, teď ho učím hladit si vodu. Hladit vodu. To, což jako okamžitě v prdel, takže to fakt nedělej. A prostě za každou cenu drž to pádlo a prostě takhle jako máš. Tam mluvíš prostě takhle, co se omlouvá. Tak on je silák, on by měl jít rychle, ne? Jo, jo, já jsem si to myslel. No takhle já se držím rukou, ne? Já se dobře balans dajdu. On je zvyklý na klec teda okolo. No. Tady už vlastně, jo. Ale vidíte první chybu, že si špatně jako chytnul tu hlavičku, ale pak se hnedka opravil. Já ho vlastně jako... No tak. Ale jakože tady to už bylo fakt super, jako moc lidí neudělá takhle dva záběry, takže je vidět, že je sportovec. No ale zmizel tam z chutí, jako. Padlo to, že byl šuřený. A pak máme druhý test nějakého tréninku, tady video. To tam myslím, tadyhle to je váš... To je můj děda. To je váš pan... Vlastně trenér. Váš trenér, váš dědeček. Aha. A on vás tady trénuje a něco na vás volá za pokyny. Jo, to jsou vlastně různý pokyny. Tady říká 76 a to je vlastně kolik záběrů uděláme za minutu. Že my jezdíme jako tréninky tempový třeba na kilometr, to se jede kolem 60 těch záběrů za minutu. A jak on to počítá ty záběry? On má takový stopky a každý čtvrtý záběr to nějak zmáčkne a ví to, no. A tady upad pon, ale. Nikdy se to nepovede. Je tady s námi? Dědeček tady není. Není, ale pak teda kolem vás bylo živo kvůli těm nechtům. Co jste tomu říkal? Jo. Vy jste si je hned složili, to tady budeme ukazovat. Jo, nechtům. Jo, tak super, tak ale... prostě sportovec dělá různé věci, aby se úplně nestresoval. No. Tak já jsem si jako namaloval nechty a mám se to líbí, ne? Mně se to líbí, no. Jo, no, proto já jsem si něco pro vás přines. Jo, medaily, ne, nechty, jo. Ne, ale kdybyste chtěl, tak můžeme jako tak. Jo, že se nalakujeme navzájem, jo, nebo já to mám tady zlatý, podle té zlatý medaily, a taky jsem vám za zlatý, tak kdybyste chtěl, tak klidně a žena vám to určitě pochválí. Večer. Tak kdybyste chtěl, tak můžeme jeden prstíček. To si prstíček. Představuju tak, že já bych si to udělal tady, až přijdu domů, tak i už je řekne, nebyl u tebe fuksa? To by byl ideální případ. Ale ne, ale mě zaujalo, že to tak lidi vzrušilo, že jo? Protože to taky tak beru, tak to jsou takový talismani. Jo, nebo... jo, přesně tak. Vlastně to vzniklo čistě jako pro štěstí. Nic jiného v tom nebylo, že já jsem si to udělal před nějakým závodem, ten závod jsem vyhrál. No. Říkám olympiáda, tak si dám všech 10, protože chci mít strašně moc štěstí. No. Já to zkusím. A nohy nemám, ale. To třeba nohy za 4 roky. No tak to až budete potřebovat víc štěstí, ale já si říkám si také třeba namaluju nechty a vsadím sportku nebo něco. A kdyby to vyšlo, jak se zlakuju k nepoznání. Jo, jo. Ale a teďko, ono se vám nedlouho před tou olympiádou narodila dcera, že jo? No vlastně, no rok před olympiádou, roka. No tak to by se člověk mohl obávat, že jste klesnul v tréninkových dávkách nebo tak, jak to bylo? Já jsem v nich třeba klesnul, ale třeba mi to pomohlo, že já jsem měl takový nějaký jako únik, že občas jsem jako na tu kanistiku podle mě myslel až moc, jo. Že i když jsem jako netrénoval a třeba mi to pomohlo, že jsem šel hezky jako s kočárkem, mohl jsem se věnovat jiným věcem. A vlastně já jsem vyhrál mistrovství světa pár měsíců na to, co se vlastně Emily narodila. A to, že jsem to dotáhl ještě do té olympiády, si myslím, že je krásný. A těším se, až to jednou budu vyprávět. No. No ale taky je to ohromná zátěž takovýhle vrcholový sportovec pro tu rodinu, pro vaši paní, že jo? Mm-hmm. Ruku líbám. A vyžaduje to pochopení a trpělivost a... Já doufám, že to pochopení a trpělivost jako... No tak minimálně rok po té medaily to bude klapat. Když tak to vždycky můžete vytáhnout. A co tohle? Jo, to... Tady to u nás nepřijde. Tohle tě jedno, nebo co? No, ale... Je to nápor na tu rodinu, ne? Jako z jaký stránky to myslíte? Jako nápor? No, že jste furt někde s pádlem?
No, tak věřím, že se o tom asi jako, teďka jak máme tu malou dceru, tak je to asi určitě těžší, jo, říkáte, ale my máme hodně babičky, dědy, který nám jako pomáhají a za to jim taky jako patří velký dík a já doufám, že já ten sport nebudu dělat do nekonečna, tak doufám, že pak ve zbytku toho života to budu nějak moc vrátit, vykompenzovat tady to moje neúčastnění být doma. Ne, tak ale druhá pravda je, když to má takovýhle výsledek, pak se to dá pochopit. Jako. Doufám, že to je pochopit. No. A pak jsem koukal, že jste jeli i s bratrem, že jo? No tak tam máte další možnost, že ještě budete možná úspěšný tam. Jo, my jsme s bráchou vlastně byli, my jsme byli už v Tokiu, tam jsme byli 10. a tady v Paříži jsme byli 7. Vlastně nějakých 6/10, což je kousíček od té medaile, že si říkám, že jsme tam měli trošku víc štěstí, že to mohlo jako zacinkat i dvakrát, ale to je kdyby, to jako ve sportu neplatí. Ale samozřejmě, no, brácha je o 5 let mladší a kdyby se nám to povedlo. No a jak to je tak, když jezdíte dva na té lodi, jsou tam hádky někdy? Tak jako, vy máte sourozence? Já? No. Já mám 4 a nikdo nejezdí na žádný lodi. No, ale... My jsme se lodím radši vyhnuli. No, tak znáte ty sourozenecký občas jako... No, ne, tak to u nás by byl Potěmkin akorát no. Jako... Ale my, čím jsme starší, tak mi přijde, že máme jako oba větší rozum a jsme jako takový větší parťáci, no. Teďka. Do určitýho věku člověk rozum bere, pak už ho zase ztrácí, ale je tam určitý období, kdy ho chvíli má. Ale, no ne, tak hádky, že co jsi tam dělal, nebo takový to nebo tak, nedělej to takhle. Jo, tak celkově, jak mě trénuje ještě taťka s dědou, že jo. A ještě tak, taťka s dědou, vy jste no, v tom vlastně celá ta chlapská část tak zaangažovaná. Jo, tak já úplně upřímně jako nemám nikdy problém jako mě poslat do prdele, ale samozřejmě jim patří... A to je rozumný, no. Ne, tak jako já vím, že je to špatný, byste... že se to nesmí jako dovolit k rodičům, ale tam je prostě taková emoce, když mi to na trénink... Když hele, tak co s tím? No víte co, já třeba jedu úsek a on mi to změří o vteřinu jako jinak. Tak to já nedávám. No to je prostě úplná prdel. Jak si to může dovolit? To bych šel normálně domů. No. Tady máš pádlo a jdu domů. O vteřinu. No jasně. No to je dneska to hodina nemůže... ve sportu. No jasně. To je odpoledne no ve sportu, jasně. Že jo? No jasně. Vteřina. Šiš, Maria. Na 100 vteřina, to je start a cíl už. Jo, jo, jo. No tak já jsem někdy takový prostě emotivní, ale pak vychladnu hnedka a omluvíme se jako v pohodě. Jsem rád, že oni to jako berou a... No tak ono je to u vás krásný, že to má takovou tradici. Že to je dědeček, otec, víš, jo? Jo. No, dcera snad nebude, ne? Uvidíme, jako... Já to nemám takhle, jako že by musela, ale určitě se jí budu snažit jako víc ke sportu. No, koupíte jí malou nafukovací lodičku nějakou. Tu už dostala. Dostala, no to. Nebo takhle, já jsem jí dostal, ale samozřejmě posadil jsem tam do ní jí, to je jasný. Ale spíš taková sranda, no. Jo. Uvidíme, co z ní bude. Ne, ale tak je to obdivuhodný a myslím si, že dokonce možná právě to, že máte takový rodinný zázemí, že to je kus toho receptu. Jo, já si myslím, že hodně, aby jako rodiče podporovali ty sportovce. No ne, ale oni dneska jsou tyhle manažeři a tyhle ty střediska, centra a tak dále, ale ona, no, rodina, to je jiná síla někdy. Jo, já samozřejmě taky mám jako nějaký manažery a to středisko, já vlastně jezdím pod Duklou, takže jsem jako ještě profesionální voják vlastně, takže... Ale mám jako dovolíno, že nemusím být tady v Praze, ale že trénuji u sebe jako doma, odkud pocházím. Jakou máte hodnost? Praporčík. Já nemám vysokou školu, takže... A já mám modrou knížku. Taky cesta. Já bych mohl dělat kanoistiku celý den, každý den. Ale není prostě... A tak já vás rád uvidím v Nymburce. My máme takovou nejlepší lodinici na světě. Takhle, já se teď nechystám nejbližší době. Ne, ale ne. Klidně vás rád uvidím. Mně stačil uvidím. Ten paddleboard podělaný. No. Pak se ukázalo, že byl blbě nafouklej. No tak... Já vám tu kánoj, ona se nedá nafouknout, ona je teda celá z karbonu nebo z laminátu, ale připravím vám tu nejlepší a když budete mít čas, že bych přejte. Ne, já bych potřeboval pro dva. Tak dáme pro dva, i já pro 4 máme. Já posadím mi v uši dopředu a pojedu jako inčučuna. Víte co, ona bude sedět na špici a povlajují jí vlasy. A já pojedu a řeknu, tak co? A ona řekne, já věděla, že to je výhra. Yeah. Budu mít zlatou, ne olympijskou, ale zlatou, třeba takovou je. Zlatou sobotu třeba. Nebo krát vás uvidím. Ale tak, pane Fuchso, ještě jednou, ohromná gratulace. Děkuju. Ohromnej vděk, nejen vám, ale i celý vaší ctěný rodině. Martin Fuchsa. Děkuju. Martine,
Já už se stydím trošku.